1, 3, 1, 2. Pardon. Takže. Část druhá, neděle, Suena Universe, konference, takže Nevenka Liar, slovenská exopolitička. Evoluce vědomí je evoluce lidstva. To vlastně bylo video. Pak tam mluvil Jarek Doležel a ten mluvil vlastně o králech a tak, jako král, jako bytost spravedlnosti, chrabrosti a zbožnosti, nad ním je jen Bůh. Král byl většinou šaman toho svého společenství, většinou to byly i šamani, králové, v Africe je to dodnes. Tady píše šamanský král Čingis Chán, dále pak Afrika dodnes. Mikrokosmos, král, makrokosmos je to království. Takže to, co se dělo jakoby královi, to se dělo celému království a naopak. Prvé hrdina, následně kosmovládce, ono to vlastně eskalovalo z toho hrdiny na toho kosmovládce. Jo, je tabulka, vlastně Jarek tam měl na tabulku, která jasně nastěňovala archetypy těch daných jako bytostí, respektive ikon, nebo názvosloví, jak to říct. Jmen, no to je fuk. Hrdina byl třeba Gilgameš, kosmovládce byli například faraoni a čínští císaři. Král, to byl vlastně Ježíš, prvé tam byl vlastně i Buddha, Karel IV. Samozřejmě. Jo, ale jde o to, že Karel IV. Byl hodně jako, byl to alchymista, byl to mák, okultista, v podstatě byl hodně spirituálně vědomý, takže to hodně souvisí s tím královstvím. Nevím, jestli někteří králové, nevím, jak to bylo úplně třeba v našem rodu, třeba u Schwarzenbergů, jestli ty králové byli takhle až nadaný jako Karel IV. Těžko říct, jestli to nebyli jenom bohatýři, měli hodně peněz, prostě jako, jak bych to řekl, měli ty jistoty prostě, že byli svým způsobem nezávislí. Potom vlastně v Irsku to probíhalo dál, ty království, posedlost genetikou, zachování pokrevní linie, jo, tam jde o ty incesty třeba. Pak byly vlastně sluneční králové, jde o to, že představovali spravedlnost, něco jako Aton, Sol Invictus. Pak král rovná se vlastně v dnešní době už vlastně mimozemšťan, protože prostě v dřívějších dobách v podstatě je považovali ty mimozemšťany za krále. Vzhledem k mizivé finanční kompenzaci prostě za tu technologii nemohly být peníze, takže jim to okamžitě smetli ze stolu. Z té technologie nemohli těžit peníze, protože volná technologie, volná energie, to je jako kdybych si tady teďka svítil zadarmo a to se nikomu moc nelíbí, protože jen tak někde bejt a neplatit za to, takže nabídku moc, jo, zamítnuto. Meditace jako pomůcka napojení,
Nebo to, že třeba i ten Karel IV. On vlastně chodil do místnosti na Karlštejně a tam vlastně se napojoval. Tam je vlastně hodně toho červeného kamene a teďka nevím, jak je to za druh jaspis, něco takového. Kapitulace posledního japonského císaře, potomka boha v důsledku tlaku Ameriky. Takže vlastně jo, tam jde o to vymýcení těch božstev a těch pokrevních linií. Takže rovnou prostě vlastně museli Amerika vlastně, aby jako se necítila, aby se před nima necítilo Japonsko nadřazený, protože Americe nevládne polobůh, nebo jak to říct, tak musí ten Japonec kapitulovat prostě. Takže japonská kapitulace. To byl Jarek Dole, že jo? Následně hovořil Karel Rašín. To bylo docela výživný. Tady na stránku a čtvrt. Jo, v prvním vysílání, respektive v první části tohoto živého vysílání jsem řekl, ne v tohoto, ale živý vysílání ohledně neděle je rozděleno na 2 části. A v té první části, které si můžete pustit před tímhletím videem, jsem zapomněl na organizaci, která unáší ty lidi pomocí těch umělých mimozemšťanů. A ta organizace se jmenuje MILAB. Jo, takže jen tak takhleto. No, Karel Rašín vlastně mluvil o zmizení malajského letadla. Myslím, mám dojem, 2014 zmizelo v Malajsii letadlo. A zachytil ho kamera. Někdo točil to letadlo, jak letí. A teď kolem toho letadla se linou, tady letí to letadlo a kolem toho letadla jsou 3 objekty, který ho takhle kroužej, tam zpátky tohle kolem mě jakoby lítaj a to letadlo jak letí a ty objekty letí jakoby s ním, tak najednou to letadlo udělá puf a zmizí v prostoru prostě, no. Zajímavý. Takže tam nám ukazovali to video. Jo, to letadlo vlastně našli bez nějakých známek jako zřícení. Fotografie UAP nad letištěm Václava Havla, tam vlastně ukazoval asi 3 druhy fotografií, kdy vlastně letějí první. Jedno UFO letí před letadlem a 2 UFO letějí takhle nad tím letištěm Václava Havla. Vlastně Karel Rašín, to je český politik a ten má přes několik záznamů prostě. Ukaz nad Vranovskou přehradu, to bylo někde tady. Asi 1987 byl ukaz nad Vranovskou přehradou a oni dostali jasnou zprávu jako od Rusáků, ať to sestřeli. A Češi na to, že to nebudou asi sestřelovat, že tam je moc lidí pod tou Vranovskou přehradou a oni to nějak oni to nějak ne, to je asi něco jiného. Jo, to utajili, že to, jo, nechali to zmizet. Teda myslím. A to utajili prostě. 1987 náklad UAP do Antonova, každopádně zřícený UFO a oni to naložili do Antonova, do letadla a odvezli to pryč, takže to bylo, myslím, na naší Československu se to stalo. Nikdo o tom moc neví. 1991 vidělo UFO několik svědků tady v Čechách. 1992 až 90 nebo 93, pilot si to jako úplně třeba nevybavuje. Pilot ČR Josef Minařík, vlastně s ním letělo UFO, to je vlastně na videu, jestli chcete, tak na Telegramu, tam Paganda Pro, tam si to zadáte. Respektive to je ve vesmírných znalostech, vesmírné znalosti na
na Telegramu si zadáte stránku a tam vyjedete trošku vejš a tam máte pilot Josef Minařík, myslím armádní pilot, něco takového, kontakt UFO, něco takového. Pak tady je další 2014 až 15 nebo 15 řidiči autobusu, nastala tma a prej viděli někde nějaký UFO, kolem běhali jako, prej si mysleli, že to jsou děti někde na poli. No a kolem toho, že jakoby, ono to bylo UFO a kolem tam byly ty bytosti a najednou si ty bytosti si jich asi všimli toho autobusu a prej najednou, prej byla tma, ale nastala ještě větší tma a oni se objevili o 100 metrů někde o kus dál na té silnici, myslím, jestli na silnici nebo na poli, nevím. No tak takhle, potom 1954 nějaký slovenský pilot zahlíd, potom tady je kontaktéři z 50. až 70. let, to je vlastně dohoda s mimozemšťanama o duchovním vývoji. Zamítli to, vojáky spíš zajímaly zbraně, jo? Je to vlastně doba toho Eisenhowera. Respektive Eisenhower hodně stojí za kontaktem s mimozemskou civilizací. Vlastně pak říkal, že se to dělí na pozitivní a negativní rasy. Dělí se to vlastně na narušitele, vetřelce, únosy. Nebo takhle, že vlastně ty negativní rasy to jsou jako narušitelé, vetřelci a unášejí prostě. Ty pozitivní vlastně neovlivňují nějak toho člověka, to je prej i ve Star Treku nějaká taková dohoda a mimochodem prej ten Star Trek byl natočený podle channelovací nějaký rozhovoru a ty informace přicházejí normálně třeba z nějaký jiný planety nebo z jiný galaxie, já nevím teďka jak to bylo, tam to třeba bylo přesně řečený. Ale žádné ovlivňování člověka, pozorovatel, po případě pomocník, jo. Jsou to v podstatě většinou ty pozitivní jako humanoidi, dokážou se lehce dokážou lehce splynout s okolím, s lidským. Pocházejí většinou z Plejad, Siriusu, Andromedy, Lyry. V sluneční soustavě jsou taky. Pak tady jsou ty negativní rasy a to jsou vlastně v podstatě ohledem ke genetickým manipulacím jako negativní rasy, pokud to tak jako se to dá říct, takže určitě se mezi ně řadí jako Anunnaki, protože geneticky upravovali prostě toho člověka, to je historicky dokázaný, o tom třeba Suene nebo Jarek Doležel, o tom mají hodně přednášek. Elohimové propůjčení DNA opicím na základě genetické manipulace. Jo, takže oni vlastně, si znáte ten příběh o stvoření lidstva, ale tady nebudu úplně říkat, o tom třeba jindy. Oni měli stvořit prostě ty v těch Edenech, v těch ohradách pro zvěř, měli chovat Adamy a Evy. No. Genetická manipulace. Manipulace Billyho Mayera vlastně ze strany Plejáďanů z Ery. Jde o to, že dezinformovali toho Billyho Mayera, že je jediný, který je vidí jako mimozemšťany a že jsou mesiáši a že on prostě manipulují tyhle ty lidi, aby jsme si mysleli, že jsme na vrcholu evoluce a to ego nám narostlo hodně vysoko a měli nad lidma moc a oni nás mohli ovládat něco jako Vatikán.
Jo, takže oni to mají ještě Vatikán, mimochodem mimo tuhletu konferenci, že vlastně Vatikán má ve znaku velký klobouk, ne jako talíř, ale klobouk a z toho klobouku trčejí dva takový jako provazy a ty provazy se dotýkají hlavy člověka, který stojí na dalších lidech tvořících pyramidu a vlastně je to jako kdyby vysávali ty lidi prostě posílali nějakou energii do toho klobouku. Takže a není to jediná, jak to říct, prezentace nebo jediná reprezentace, jediný zobrazení takovýhleho vysávání lidstva. Jo. Je to prostě už, je to dlouhá historie už od reptiliánů a to je starý miliony let. To vlastně oni manipulují s těma lidma. To jsou ty negativní mimozemšťani, jo. A vlastně nějaká Elena Danaan, to je nějaká jako možná dezinformátorka, tak mluví o nějakých plejáďanech z Ery a mluví o nich úplně jinak, než o jak Billy Mayer, ale je tam nějaký rozkol informací, ona mluví o něčem o nich a on mluví o nich o něčem a je tam rozkol. Každopádně ten Billy Mayer to není dezinformátor, ten je vyloženě fotil, to jsou normálně, to je fotograf, který vyfotil, já nevím kolik desítek jako fotek, možná stovek, prostě fotek letacích talířů. Oni se mu ukazovali normálně a tě nafotí a tohle udělali z něj jako, že je jedinej, kdo to, že kdo je jedinej, kdo má ty fotky a tak. No ale ta Elena Danaan, ona to je nějaká youtuberka, ona roznáší nějaký dezinformace, prý to je nějaký magor. Planeta Verdant, cíl kolonizátorů, Planeta Verdant. No, Planeta Verdant je nějaký cíl kolonizátorů, redaktor, jo, jasně, nějaký redaktor Krapf, nějakýho redaktora Krapfa prostě, nějaký bytosti z planety Verdant, myslím, chtěli kolonizovat naší planetu, tak chtěli zmanipulovat tohleto redaktora. Pak tady byl nějaký Rael zmanipulovaný těma Elohimama, který mu prostě řekli, on je prý velmi mocnej. Miriam Delicado, spolupráce s únosci. Ona nakonec jakoby spolupracovala s těma mimozemšťanama a snažila se jako přesvědčit to lidstvo na tu svoji stranu. To je prý ten štokholmský syndrom, kdy oni unesli a ona nakonec s nima sympatizovala a byla s nima nakonec. Takže pak tady jde o hybridizační program, to je to vlastně ta genetická manipulace. A jde o to, že lidi unášejí různé organizace, převlečení za mimozemšťany. A je to organizace MILAB, je to vlastně vládní organizace. Pozorovatel počasí, Arctus, technologická výměna, pravidla rovná se mír, jo. Nějaký pozorovatel počasí, Arctus, z planety Arctus možná. Jde o nějakou technologickou výměnu mezi náma a mimozemšťanama a oni, že když budou určitý pravidla, tak bude mír. Takže tam jde o ty pravidla, že jo, tam jde o tu manipulaci prostě. Pak tady jsou Arkturiáni,
přes channeling se s nima lidi na ně lidi napojou, protože ty Arcturiáni se úplně nezjevujou, nechtějí narušovat toho člověka. Nejspíš, prostě nechtějí ho nějak ovlivnit. Takže jsou to, takhle. Jde o to, že jim jde o zbavení se reptiliánů. Já jsem vlastně tady zapomněl na určitý věci. Že vlastně ty určitý bytosti říkají, že už tady. Ten Billy Mayer, jak jsem říkal. Tak oni mu říkali, ty Plejáďani říkají, že je negativní hrozba od reptiliánů jako zažehnána, že se nic neděje, že šediváci, no to je tabu prostě, že nic neexistuje kromě nich, že oni jsou jediný ve vesmíru, prostě úplně lidi manipulujou, úplně to jsou nějaký ty, jak to říct, jestli tam, já nevím, neznám úplně historii toho Aštara Šerana, ale jestli to je něco takového možná, ty Plejáďani, jak jsou takový jako jsme jediní prostě a my jsme vaši bozi, třeba něco takového prostě. Může to být v rámci falešných božstev jako hodně zavádějící. Takže oni říkají takovéhle věci, přitom ty reptiliáni to furt se to děje, to asi nezmizí, to prostě, to jako, buď to se s nima vyjde, nebo ne, neznám, ale ty Arcturiáni, neznám jiný východisko, ale to Arcturiáni, vlastně se chtějí zbavit těch reptiliánů, neříkají, že jako tady nejsou oni se chtějí zbavit, takže tady evidentně ještě jsou. Jak říkám, jsou to pozorovatelé, pomocníci, v závorce žádné spasitelské moresy, komunikace přes účast bytostí se propsalo v kontakt vývoj. Jde o to, že v Telči nějaký holky začaly komunikovat s nějakou bytostí přes tou Ouija-desku a postupem času, už to byly léta, tak začaly komunikovat víc a víc a začaly chodit před 2 lety někam do nějaký hospody, hostince, restaurace do Telče, v Česku v Telči. A prý si tam začali v té Telči normálně zmotňovat věci, takže ten mimozemšťan tam možná nejspíš, podle mý teorie, vytvořil portály a oni se tam normálně prý mají ty holky i videa, prostě jak se že se tam objeví třeba 2000, nebo se tam objeví panáci na stolech, různý předměty, které tam nepatří do té restaurace, nebo náhodou se tam objeví třeba na židli, nebo prostě padají ze stropu, nebo něco takového prostě úplně, no zajímavý, vypnutý rozhlas, pak jde o to, že ještě v té Telči v Telči, že i přesto, že je tam vypnutý rozhlas, tak stejně prostě najednou, veškerý přístroje, všechno vyplý, tak stejně ta muzika prostě začne hrát z toho rozhlasu, prostě. No, takže prostě v té Telči se furt něco takového děje, asi to tam navštívím. Musím teda pořádně zjistit, kde je ten hostinec. Tak to říkal Karel Rašín. Pak tady je možná poslední mluvčí, a to je Jaroslav Chvátal, ten to nakonec rozbil, ty vole, takovýma důkazama o zahraničním ezopolitice. A jsem jako docela čuměl, no prostě hustý, takže něco jako pozorovatel počasí, Arctus, technologická výměna, to jsem přehodil. To byl, takhle, to jsem, sorry. Takže další teda ten Chvátal, Jaroslav Chvátal. 2007 až 2008 až 2009 se postupem jsou nějaký 3 videa. UAP v Turecku, hlavní
video 35 minut stopáž. Vlastně z toho videa se dostaly nějaký fotky a oni je přiblížili 200krát. Potvrdilo se to nějakým Kumburgazem, agenturou Tubitak, jsou nějaký Turci. Přiblížili a byli tam vlastně uprostřed té lodi byly vlastně 2 hlavy emzáků, asi zelených. Grace, ale možná zelených. Šedozelených třeba. Potom vlastně Brazílie, Varginaha, vlastně tam naháněli, tam se vlastně zřítilo UFO, UAP a normálně nějaký farmář to viděl, přijel tam, UFO nikdo, UFO tam bylo, ale nikdo tam nebyl, nikdo živej, nikdo mrtvej, přijeli tam hned armáda, hasiči a nebo myslím, že jenom armáda, protože hasiči se do toho vmísili až později a kterým vlastně následně řekli, že je to jenom jako cvičení. A tomu farmáři řekli okamžitě jeďte domů, nikomu nic neříkejte, prostě nic jste neviděl a tak. A oni pak nakonec i za těma lidma jezdili a říkali jim, chtěli jim dát peníze, říkali prostě ať nic neříkají, chtěli jim za to dát peníze, ty lidi odmítali ty prachy, prostě podle mě tam jde o vyhrožování, jo, prostě za těma věznýma lidma přijdou muži v černým, prostě řeknou nic jste neviděl a ty lidi musí mlčet, prostě. To takový muži v černém, jako, já nevím, co vám třeba udělají s rodinou a podobně, jo, takže bacha. No, takže tady jde o to, že vlastně ty bytosti, které vlastně se zřítily v tom UFO, tak oni se rozlehli do města. A oni začali nahánět v tom lese a ty lidi, kteří je viděli, tak je první nějaký děti je viděli, tak je nakreslili. Šedý bytosti s červenýma očima, s takovýma 3 výrostkama na čele. A později nějaká ženská viděla, další to popsala stejně, viděla stopu, nakreslila jí 3 prsty a potom další bytost utekla někam do lesa a prej pískala jako prostě, nebo pískala, bzučela jako vosa nebo něco takového. A povolali hasiče a ty nakonec tu bytost chytli do sítě a vyfotili a přesně vypadali stejně, jak popisovali ty lidi podle těch obrázků těch dětí a tak. A byli prostě asi 3 a myslím, že všichni bohužel zemřeli tady. Asi se blbě aklimatizovali na tuhletu planetu, protože tam probíhalo určitý i smrad, prý nějaký čpavek a vždycky, když se někdo byl v kontaktu s těmi bytostmi, tak cítil čpavek. A když jeden týpek chytil tu bytost, převezli ji do nemocnice a ten převozník, který nějak s ním přišel do kontaktu, ne úplně ten, co jí chytil, tu bytost. Nevím, jak to teď úplně je to, ale myslím, že takhle, ale každopádně ten převozník nejspíš zemřel, nejspíš převozník, ale zemřel na nějakou intoxikaci. A pak ještě si hasič, někdo ještě z nich, druhý zemřel na nějakou intoxikaci. Takže tam jde o nějaký, jo, oni si nezvyknou na náš prostor, my si nezvykáme na jejich prostor, takže vlastně třeba tam jde o nějakou nechtěnou výměnu genetického materiálu, nebo jako energie. A není to úplně v souladu s naší biologií, fyziologií. 13.1.1996 hlášení NORAD, malá ponorka Doutník, poškodila se
Jo, to je to vlastně té Brazílii, jak jsem říkal, no. Poškození čpavek, havárie na farmě, smrad po čpavku, bytosti ve městě, svědek Carlos hledal přeživší, opuštění oblasti po pobídce armády, někam zmizel do hospody nebo někam do města a okamžitě za ním přišli ty muži v černém a začali mu říkat, ať mlčí, že nic neviděl. Hned si ho prostě našli. Podivné zprávy lidí z města, tím vlastně zjistili, že jsou ty bytosti ve městě. Stopa chodidla, 3 prsty, převoz do nemocnice, následné úmrtí, převozník zemřel ve 23 letech na toxikaci. Následující tvor bzučel, zase čpavek, strach, bolest, protože asi jako bzučel, chycení do sítě, hasiči vyfotografovali tvora, hasičům řekli, že je to cvičení, že se jedná o nějaké cvičení, ať to neřešej, asi, že se někdo převlík za ty mimozemšťany, nebo já nevím, prostě, jo, za samý zapírání, ať nevíme, že se něco děje, prostě, furt, prostě, no to je prostě neuvěřitelné. Takže uplácení svědků, jo, asi 100 000 nabízeli ty ženský. Následující úmrtí hasiče na intoxikaci, jo. Dále pan chovatel vyprávěl o peruánských pláních. Celosvětová analýza 2 bytostí, malé a větší, podobných. Fotografie bytostí z podzemí, dlouhé prsty, 6 článků, 3 prsty, malý vzrůst, umělý objekt na ruce, kov, neznámé prvky kovu, nebo i neznámé prvky, prostě které nejsou v naší tabulce, různé druhy nevím, co tady teďka různé druhy, k čemu to je. Protažená lebka, krunýř, ten krunýř buď to jako bylo součást fyziologie nebo jejich biologie, těžko říct, jestli to nebylo něco jako ten implantát, jestli to nebylo něco jako oblečení přirostlý třeba k té biologii, nebo nějakým způsobem upravený, já nevím. Nějakým způsobem tak bylo. Oni mi provedli tím rentgenem ty kostry, takže prostě zjistili, že tam mají ty 3 vejce. To bylo vlastně někde už i mainstreamem proběhlo vlastně to, že tady ty peruánský bytosti našli jednu, oných jsou stovky, ale našli jako jednu oficiálně někde, aby neřekli asi, že jich mají hodně, tak vypouštějí do světa tak málo informací a oni teda prohnali tím. Jo, tady ty, co našli jednu, tak to nějak, no to je jedno. Prostě už to proběhlo médiama, takže někdo určitě bude vědět, o co jde. Jsou to ty peruánský prostě reptiliáni svým způsobem. Plazo humanoidi. Takže, protože na lepka, krunýř, chodidlo 3 prsty, méně článků, nejspíš 3. Vejce v břiše, hybrid humanoid, plazoid, obojživelník, implantát na hrudi, měli vlastně tady takový implantát přes hruď, jakoby objevili v té kostře. Více o tady těch věcech, kdybyste se chtěli dovědět, tak je to na www.metrix-2001.cz. Každopádně pak je nějaká Mohamedova úmluva o svobodné vůle entice objevovat. Nárůst pozorování, jo, žijeme v té době, která prostě je na vrcholu tady těch odhalování a navíc planeta prochází velkou změnou
opravdu velkou změnou, takže se musí na to připravit a nejenom samotná planeta, ale i lidi na ní, protože my tvoříme i jednotu s tou planetou, takže jednota ve vesmíru a podobně. Všichni za tu jednotu. Na rozpozorování. Syriánská civilizace není optimální. Přepad civilistů v Peru. U náše je nějaká prostě syriánská civilizace. A Suene doplnil, že vládní těžařské společnosti zastrašují ty domorodce na jetpackách, protože ty domorodci třeba jsou, dejme tomu, technologicky zaostalí, takže nechápou, co to je, jestli to jsou ty jejich předkové, nebo to jsou někdo tady z vedlejšího města, třeba ani nevědí, že mají za rohem město s takovýma technologiama, takže najednou přes hory někdo přilítne na jetpacku, projevuje se jako mimozemšťan a straší tady ty, prostě unášej, strašej tady ty civilisty a jde o to, že tam chtějí těžit právě, a takže oni tam nesmí těžit, dokud tam jsou ty indiáni, takže oni ty indiány chtějí vyhnat, aby tam mohli těžit. A takže Peru, help vole, Peru vole. Takže tak. No a to byl Jaroslav Chvátal, já vám děkuji, že jsem se mohl takhle vymluvit a bylo to teda perfektní, děkuji.